Jdem podívat na baráček, který jdu. Ten je v prdeli prej. No, no. Ještě se toho nedožil, Květka. Ty vole, to je po bombardování. Dobré. No ale o tom se nikde nemluví, že se tady protrhla přehrada. Jo? Myslím, že to utrhne. No, hlavně, aby nebral sloup ještě. A oni čekají, až dostanem z ministerstva, co mají dělat. A koukají na to od druhé, jak tam hází kameny. No. Hlavně, že mají, to je ministerstvo pro povodí. Po silnice se valilo, ty květináče, popelnice. No, je to ne. Já jsem teďka se díval. A bude, víte, bude no. Hlad a bída bude.